Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 56. 35. 54. 40. 13. 41. 11. 27. 30. 12. 77. 31. 5. 34. 58. 15. 17. 68. 47 a číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 1, 6, 7, 2 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.